tato skladba vznikla na přání naší paní učitelky Lochmanové, která připravovala páry na ples v Mulešově. Ale nakonec tady ten valčík tam nezazněl, ale zazněl 3. června na baletním vystoupení, kde na něj tančili 2 žákyně. Takže na premiéru. Víš, a ještě také některé jiné valčíky, které jsem složila. Napsala jsem asi 15 valčíků i pro jiné nástroje, pro klavír, pro balet. Tady tomuto valčíku říkám hodinový valčík, protože jsem ho složila za hodinu. Další skladbou to bude opět valčík, ale bude to valčík Friderika Chopina z opusu 64 číslo 20 mol. Friderik Chopin žil v letech 1810 až 1849, byl to polský skladatel romantického období, byl taky zván básník klavíru. Napsal 25 valčíků, z nichž 18 se dochovalo a 8 bylo vydáno za jeho života a ostatní po jeho smrti. Jeho valčíky jsou spíš pro koncertní provedení a tím se liší od známých vídeňských valčíků. Dnes uslyšíme cizmol valčík Friderika Chopina. On rád vždycky věnoval tyto valčíky někomu a tady ten valčík je věnován baronce Nathaniele Rothschild. No a já bych chtěla pozvat našeho milého hosta Teresku, která nám na tento valčík zatančí.